Sobotní výtvarná dílna. Ahoj, máme tu pro vás další úkol. Jo. Tentokrát o obrazech Bedřicha Baroše. Moje prababička mu fandila, byl brankářem hokejového týmu. To je Gottwaldo. Poté, co skončil se sportem, začal malovat. Maloval to, co viděl kolem sebe a cítil ve svém nitru. Maloval lidi a proměňoval je až do podoby hmyzího tvora. V obrazech se projevoval jeho smutek. Kša, běžte už tvořit. Připravte si. A tvoříme. Noční louku s můrou. Nastříháme si, nalepte. Maluj polosuchým štětcem přes nalepené papíry. A co já? Vystřihni si obrys můry ze smirkového papíru. Kresli pastelem na drsnou stranu smirku. Proleďme se! Jak se vám to povedlo? Sobotní výtvarná dílna!